No, partnerku, kterou jsem měl tady v rámci těch lásek, že jo. No, protože já jsem vždycky upřednostňoval, že jo, už i moje preference je malý poprsí nebo nějaký prostě to a já když jsem pak sundal to tričko, tak jsem se do moje lék a utekl jsem nahoru za sestřičku. Vždycky jsem preferoval jakoby mladší vzhled, je mi vlastně 43 a líbí se mi 20, líbí se mi 16, líbí se mi 28, ale preferuju prostě mladší vzhled, určitě to jako vlastně jakoby skončím v posteli, tak mi to trvá třeba i 3 měsíce. No. Kolikrát partnerky si řeknou, že jako nebudou čekat, že jsou mladý a chtějí řádit a ne se chytat za ručičko a dostávat kytky. A nebo najít někoho rovného mě? Někoho, kdo prostě bude vnímat taky kus špalku doma pak nábytku nebo neosobně. Nebo někoho, kdo bude mít ty city narušený podobně a bude to fungovat. Takže kdyby Bůh byl, tak by do mě boknul blesk v té době, když jsem dělal tyhle ty věci. No, to byla moje první hospitalizace, ta vlastně vznikla z toho, že jsem byl agresivní, svým způsobem agresivní a nezvládatelný ve škole. Jo. Já jsem byl vždycky hyperaktivní, to mi teda máma potvrdila, že jako vždycky jsem byl na baterky, ale v té škole jsem byl jako to. Vzal jsem učitelku židlí po hlavě, že jo, to přece ve 4. třídě není normální, že jo. Tam jste procházel taky nějakýma terapiema, že jo, nebo ne, to bylo prostě měnice a léky. To je přesně, tam dostanete prášky nějaký na sklidnění, což teda bylo potřeba, že jo. A při zlobení dostanete injekci na velký sklidnění a jinak jako psychoterapie, co chcete s těma dětma řešit? Je sice pravda, že v té době už jsem teda extrémně masturboval, to jako v 10 letech. Myslíte víc jako že než? No, tak 3x, 4x za den. Což si myslím, že je víc, no. To jako nevím, ale myslím si, že... Já už jsem nějaký názory slyšel o tom, jestli je to normální. Pak jsem byl v pohodě, no a pak se vlastně začaly projevovat ty sexuální touhy. Normální asi pravděpodobně teda, protože zrcátko přidělaný na nohu a zkoumání, jaký mají spolužačky, kalhotky a takové věci, že to asi projde každý kluk. Ale okolo těch 13-14 let už prostě jsem začal pozorovat takový ty touhy jako něco víc, jo, že masturbování, které bylo dost častý, mi nestačilo. Moje máma byla vždycky trošku odpuštěná od citu. Jo. Já jsem vždycky říkal, že nemůže být matkou roku ani století, ale máme všechno, co potřebujeme. Že? A to oblečení, jídlo. Prosím? Oblečení, jídlo, máte, no, kde přispět. Přesně tak, no. Ale ono to dřív bylo takový to heslo, jo. Děti mají všechno a tohle. A zapomínalo se na některé ty věci. Jo, celotýdenní školka fungovala tak, že v pondělí se tam flákla dítě a v pátek si ho vyzvedla. Fakt jo, jakože jste vůbec jako nechodil teda. No, to je celotýdenní školka, takhle to fungovalo. A ve své podstatě to prostě, myslím, že na tom dítěti to musí zanechat nějaké následky. Že prostě není u té mámy, není u toho táty. Já jsem ve 2 letech nebo ve 4 letech, ve 6 letech nevěděl, že můj táta je, není můj táta. Já jsem se dozvěděl ve 12 letech, že jo. Ale chyběly mi. Myslím si, že teda mi chyběly. A určitě se to odráží na mém životě. Když usínám, a to mám do teďka, tak držím roh polštáře. Jo, prostě neusnu, když nemám v ruce roh polštáře. Je to takový to prostě taková ta potřeba blízkosti nebo něčeho takového. Jo. Že ono to jde o to, že vlastně tady ta jako abnormalita to a vy jste jako absolutně jako hrozený, že jo? No je, no. No, ale může to být ale ovinění. Ale může to být jako nějaký spouštěč, může být... Pokud máte třeba v genetice nějaký dispozice třeba k násilí nebo tohle insta, tak to zase přidá.
Poprvé jsem se tady ocitl vlastně v 16 letech po výkonu vězení, po výkonu trestu, který jsem dostal za pohlavní zneužití třech nezletilých dívek. Vlastně přibližně 2 roky mladší, než jsem byl já v té době. A to furt zdůrazňuju, protože on je to rozdíl, když to udělá 30-letý chlap a 5-letý, 15-letý. Ale on je to stejný zlo. Kdy jsem teda vlastně měl pohlavní zneužití a pokus o znásilnění 3 dívek s výhruškama násilí, bezprostředního násilí. A bylo mi diagnostikováno pedofil, sexuální agresor s pedofilním zaměřením. Což v průběhu léčby bylo změněný na sadista, znehybňováč, úvozovky znehybňováč s hebefilním zaměřením, což je popubescentní vlastně dívky. Těch 13-14 let už prostě jsem začal pozorovat takový ty touhy jako něco víc, jo, že masturbování, které bylo dost častý, mi nestačilo. Takže to, protože to byly vlastně obnažovací pokusy a já jsem kolikrát i ve okně v přízemí stál a měl jsem vařečku strčenou v teplákách, jako to vystavoval. Mě tenkrát viděl strejda, nevím, z mastí hubu. Tak to jsem přestal. Pak jsem, že jo, lítal nahej po parku, někde jsem se schovával a onanoval prostě v křoví a sledoval jsem ženský a takový. To už jsem měl v té době, ale bylo to bezkontaktní, jo? Bylo to zálky. Jenom jsem koukal a teď jsem si říkal, tohle je starý, tohle je moc malý. Jak maso. Jak maso, no. Vteřinu z milýho kluka, jo, našel mu a okamžitě a teď hned zabiju tě, slíkej se a takový, že? No jasně, měl jsem i klíče v ruce vlastně na podporu toho, že jo. Tam teda píšou, vlastně oni byli všechny podle stejného scénáře, kdy jsem vlastně venku oslovil holčinu a získával jsem třeba její důvěru. Já nevím, třeba hodinu jsem si s ní povídal a tohle, a to mi taky říkali doktor, že to není normální. Že to není normální v té nenormalitě. Jo, ale to... Jsi s tím rady jako s diagnózou tady toho? No, fakt jako říkali, tak co je teda pedofil, nebo je to agresor, nebo je to sadista, nebo to. Ale ten měřič, jak se to řekne, falograf? No je to ve své podstatě měření vzrušivosti na vizuální podnět, že vám pouštím obrázky, tak ten potvrdil teda pedofilii a agresivitu, že? Patologicko-sexuální. No tam vlastně, tam, jak říkám, tam byl přestřih, střih během jedné vteřiny a já jsem je prostě donutil, aby dělali, co jsem chtěl. Že? Je jasný, že brečeli, že nechtěli to dělat, ale čím víc brečeli, čím víc byli vyděšení, tak tím víc já jsem jakoby tlačil. No. Stalo se mi, že jsem to říkal na té přednášce, že jsem prostě vybav na ženskou, jakože jí znásilním, že je to kurva. A ona prostě, tak pojď, jako. No. Ale to je, jsem ztratil elán, teda, to je jako. To super reakce, protože to je přesně za nás i učili, jako na tom. No dobře, ale je to super reakce u devianta. Jo. U normálního chlapa, ten vás válcuje. A vůbec, když jsem masturboval a měl jsem takový ty fantazie, tak jsem si nepředstavoval vagínu a soulož a nějaký takovýhle věci, ale většinou prostě strach ve očích, taková panická hrůza. Když se podívám na film nějaký, nebo jsem se koukal na porno, kde inscenovali znásilnění, že člověk je deviant, tak si říkal, jako podívám se. A mně to připadalo směšný. Jo, když tam vlastně dělali, že znásilňuje ženskou a ona se smála do kamery, no, tak to... Takže vás jako zrušuje prostě to, když ta žena má ten strach. No, přesně, ta odevzdanost, ta bezmocnost.
ten strach, ta panika. Že se o tom blbě i mluví. To je problém, on je to moje přirozenost, jo, na druhou stranu, a na druhou stranu to nemá být přirozenost, prostě jsem si to zakázal. No a vlastně já jsem sem přišel do té léčby a přišel jsem se slovy, že je mi jedno, jak tady budu dlouho, ale že už prostě nechci to v životě nikdy udělat. Tak já jsem o ní zažádal, to mě bylo 17 let a něco. A ta časová posloupnost asi nebude přesná. Ale oni mi řekli, že nemůžu žádat, dokud mi není 18 let, protože tam je plno letos potřeba. Takže to nakonec bylo tak, že jsem musel čekat do 18 let. Nabízeli mi teda zmražení vzorku, že to jsem odmítl. Já jsem to tenkrát odmítl ze dvou důvodů, že vlastně ta linie těch agresivních lidí u nás byla v tom rodě. A další věc bylo, že by to prodloužilo můj pobyt zase o nějaký rok. Nepřisuzuju tomu vlastně ty moje depresivní stavy, protože já rozdělaný věci jsem měl celý život. A to přece nebude z kastrace to, že když nastoupím někde do práce, že mě to baví a ten zájem opadá a pak prostě odejdu z té práce. Jo, a začnu být ležérní a tohle. To nemá nic společného s kastrací. S kastrací určitě má společného mezilidský vztahy a partnerský vztahy. Úplně bez deba. Zase v sexu, když vlastně je na začátku z toho vztahu a jak se říká začíná, tak je to výhoda, protože já vydržím díl. Jo, to je pro některý dámy výhoda, pro některý nevýhoda. Pro mě je to oprus. Takže má to i svoje výhody a nevýhody. Další nevýhoda je ta moje váha, ta moje hruškovatost, protože přece jenom převládají u mě ženský hormony, což tady máme v místnosti všichni společně. Jo. Ale no, to je problém, no. Takže jste nabral hodně po kastraci. No. Já jsem... Kolem 90 kg. Jo, ve své podstatě jsem měl vejšku stejnou a měl jsem 90 kilo a vlastně teďka v tom největším jsem měl 184. No. A ta váha šla prostě to. Ale zase, aby jsme nebyli na kastraci moc zlí, tak já rád papám. Jo, toho pohybu moc jako neudělám. Takže to je to jedno s druhým. Jedno s druhým. To, co je se mnou teďka, si myslím, že to bylo nejrozumější volba v mém životě. Myslím si to o dvou věcích. O kastraci a o tom, že jsem napsal žádost na byt. Nadávali mi nebo říkali, nebudeš chlap, když odhodíš kule, že jo. A já je pak potkám a seděli za vraždu. Tak kdo z nás je chlap, že jo. V první léčbě tady jsem měl spolupacienta, který miloval dámské kalhotky. Ale tak budiš, jo, to je neškodný, že jo. Jo, to je neškodný milovat kalhotky, ale on si pro ně les do 7. patra na paneláku, že jo. No, normálně prostě po fasádě a potom si vylez do 7. patra, tam si vzal kalhotky, očuchali a mazal zase zpátky. A to jako zrušovalo ještě, že musí překonat takovou překážku? No, to prý nebylo ono, když byli v přízemí. No, u Titanicu si zapláču. Když jí tam vlastně odchází pod tu vodu, a ona je zoufalá z toho. A pak píská na tu píšťalku, aby ji našli. A vůbec mě takhle tyhle ty, rodinný filmy, třeba když jsou nějaký ty shledání různý a takový ty citový ty, tak mě to dostává. No. A to může být tím, jak chyběl ten cit v té rodině. No. No nejvíc lituju toho, že jsem prostě na to, abych se poznal, na to, abych se sebou něco mohl dělat, musel vlastně ublížit těm třem holkám. Ve svý podstatě čtyřem, protože jedna nebyla hlášená nikdy a nebyla to. Toho lituju. To
určitě. Chtěl bych mít jedno až dvě děti, i kdyby třeba odrostlí už, ale to. Chtěl bych mít auto, zasadit strom. Takže se usadit. No žít, no. Žít normálně. Normálním životem. To je docela problém, přijmout něco, co nemůžete napravit. Jo. Proto říkám, že třeba kdyby moje nějaká tato uvozovka kariéra pokračovala a skončila by vraždou, tak to je prostě už absolutně nenapravitelný. To prostě nejde. To nejde, no. Thank you.